No. No nic, takže prostě teďka mi dal tisk, kolik je? 4:30. Pecka. Samozřejmě nepromluví ani kredenc, ale teď mi dal tisk, tak jsem začal dávat dokupy jednotlivé věci a musím říct, že jako ten detail za mě to vyšlo krásně. Akorát teďka ještě trošku pětickou jako dolaďuju, jenom takový ty jako malinkatý pavučinky, kde jsem mi to trošku jako protáhlo. A jako těch písmenek je fakt hodně, no tak prostě to chvilku trvá, no. A stejně ještě potom, jako ta vrstva, co je na, počkej, tak to ukážu na tu kameru nejlíp, takhle. To je vrstva, co je na plate, ta je úplně jako boží. Ale ta druhá vrstva, co je jakoby konec toho tisku, i když jsem dal žehlení a úplně jako jemný tisknutí té poslední vrstvy, stejně to za mě teda není, jako takhle, je to hodně hezký, ale abych to chtěl ještě jako trošku hezčejší, šejšejší, takže to pak přejedu smirkem. Úplně jako hodně brutálně jemným smirečkem a jenom fakt jako, tak jako, že udělám dvakrát takhle, pak to bude úplně perfektní, jo. A teď to tady jenom jako ladím ty úplný detaily toho printu. A jako musím říct, že to vyšlo fakt jako hezky, no. A kdo si myslí, že si koupí jako 3D tiskárnu, zadá za to x tisíc nebo x desítek tisíc, nedej bože, a že najednou to bude chrlit jako úplně prémiový bomby, tak jako lidi ani píču, ani píču. S tím okolo takových práce, ale pro mě to třeba není vůbec práce, ale spíš zábava, no. O, úhodník, Elko jak živý. Tak, no, no a to je třeba to úplně brutálně škardý. Oj, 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 oj. No, pojď. Ej, jedna vrstva se nepovedla, no, ale jo. Dobré. Jak říkám, jako mám ještě takový nápad, ale je to můj, jo, už čtvrtý tisk, jo. Ale mám ještě takový nápad, že jako potom tu úplně jako svrchní vrstvu, úplně lehoulince fakt jako šmíknutím smirkem, no. Nějakou jako 2000, nějakým úplně jemňonkým. Ale jako za mě tohle to je fakt jako hodně hezký. Jako fakt, jako kurevsky hezký. No jak říkám, můj všeho všudy čtvrtý tisk, no. Ale zatím to vypadá nadějně. Tak ty vole, tak tohle úplně strop, na to nemusím ani šáhnout, jako. To je tak krásný, tam prostě není. Já jsem teda zvolil úplně debilní kombinaci barev. Já jsem teda jako černobílé a
tenhle ten tisk není úplně jako, on má to vrstvení tak, že prostě je to nejenom kombinace barev, protože ta vlastně první vrstva je bílá, pak je všechno úplně černé a poslední je zase bílá, jo. A jako teda v mém případě, ale původní tisk byl nastavený na jiné barvy, já jsem ty barvy jako neměl úplně, tak, nebo ani nechtěl vlastně, já jsem to chtěl udělat jako černobílý, protože se mi to prostě líbilo. No ale teď se to neví úplně jako vhodný pro tenhle tisk, protože když to vezmu, nevím jestli takhle, to zkusím. Já si myslím, že to je hovno. Jo, ona to prostě prosvítá, jo. Čili vlastně první vrstva je bílá, pak je tuším 8 vrstev černé a poslední vrstva je zase bílá. No a ta poslední vrstva, kterou vám teď ukazuju, tak prostě prosvítá tam ta černá. Ne nějak jako zásadně jako drasticky, není to nic, co by mě jako nějak, jako řeknu, pohoršovalo, ale hezký to taky není, no. Jo, ale když si tady pohraju s tou pinzetkou, je hezký, že ten tisk je jakoby 3D. Že vlastně ona ta poslední vrstva tý bílý, tady ta, tak se tiskne jakoby takže tu devítku a ty tečky vynechá. Jo, takže já si teďka můžu jako fakt jako docela jednoduše pohrát s tím, abych to tou pinzetkou vyčistil. Pardon. A když se mi to nepovede, tak věřím, že jako hodně jiným směrkem, když fakt jako si pojezdím, že se to ještě jako úplně, jako za mě takhle, úplně super, ale myslím si, že tím směrkem to ještě můžu jako úplně jako vyladit. Jo, a to jsem jí tady teďka, nevím, jestli to je vidět, já mám brýle na blízko teďka kvůli tomu, takže nevidím teď na ten displej, nebo na ten monitor, ale takhle, tady je spousta jako takových vlásečků a věcí, jo. A já to prostě takhle tou pinzetkou hezky projedu tu osmu, očistím a ty kroužky taky vykroužkuju. Tam se musí trošku jako zabrat. Jo, takhle to očistím. A když se mi to furt ještě nelíbí, tak jak říkám, udělám to pak směrkem. Ale je to pro hru, tohle to konkrétně je teda tisk pro hru Katan, aby jsme to mohli hrát. Ani jsme to nepotřebovali, já jsem si jenom chtěl teďka vyzkoušet ten tisk a ty nastavení parametrů a tak, protože se do toho dostávám, jo, ale čili my máme ty originály jakoby řekněme papírový žetony, ale než začnu, protože chci tisknout celou tu vlastně mapku té hry, tak jsem si říkal, že než začnu tisknout komplet mapku, tak udělám prostě ty žetonky jako takový první test a jako za mě hodně povedený tisk. A zároveň s tím zkouším i jednotlivé funkce, jednotlivý jakoby nastavení, že jo, ať je to síla průtoku, ať je to třeba to žehlení a tak, protože, že jo, ono je strašně jednoduchý napsat na YouTube, jak tisknout S a teď, že jo, tam napíšeš, jako máš tu tiskárnu. No jo, jenomže to je prostě stejné jako se vším. Máš tam milion různých zdrojů a, a komu jako věřit, jo? Kdo to vlastně říká jako správně? A teď jeden borec to má na půdě, jeden borec to má vole ve sklepě, jeden borec to má pod kroví. No a to jsou taky jako různé podmínky, takže jako je hezký si to na tom YouTube naštudovat nějakým způsobem, ale samozřejmě jako nemít to úplně za ten etalon,
toho, že to je to úplně jako nejlepší, šejší, co může na světě být, jo, protože prostě, ale já jsem teď vytiskl, počkat, se podíváme, kolik jich tu je. Počítáme, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. A jeden mě tu někde upad. Takže 26 žetonů. A z toho jeden jediný a ten poslední se mi jako reálně fakt nelíbí, protože prostě nevím, jestli to tam bude vidět. Má jako velký extruze a je takový jako poslepovaný, jo. Ale opět zase něco, co si myslím, že reálně vyřeší prostě velice jemný směrek a dvakrát to přetáhnu a všechny ty blbosti z toho zmizí, jo. Tak jako za mě tenhle print, můj čtvrtý print v životě, jako hodně velký úspěch. Akorát, že to nějak teda musím tady uskladnit. A tu to peláčko strašně klouže, jako to je horší jak žetony v brďo. To mají živý. To je horší jak žetony v kasínu. Ty jo. No ale jsou fakt jako hezký. Má to, mimochodem tady těch, nevím kolik, to si vraťte video zpátky, kolik jich je, tak tady ty žetony se tiskly 3 hodiny a oni mají vlastně strukturu, že jsou z jedné strany barva, tu je vlastně jakoby, jak vidíte to číslo, čili tady pro vás 9, tak ona je jakoby strukturovaná pod tím, když to otočím zase takhle, tak je vrstva té druhé barvy a na té zadní straně je pak to písmenko zase opět strukturovaný. Čili ten tisk funguje tak, že vlastně udělá 2 vrstvy v mém případě bílé barvy, pak to bylo tuším 8 nebo 9 vrstev ty černý a pak zase 2 vrstvy bílý. Jo, takže tak a teď budova, nevím kam to dám, abych to tady úplně nerozsypal. Prkénka dubového. Třeba nějakou krabičku. Moment. Krabičken Sie funden. Nebo sáček. Krabička nebo sáček, krabička nebo sáček. Krabička here. Dobré. Dobrý, našel jsem dekl od telefonu. No, takže máme vytištěný žetóny do hry Katan. A opět, jak říkám, za mě velice hezký. Trošku to ještě doladím tím směrkem, ale co mě mrzí, že jsem zvolil jako hodně brutální kontrast, černá bílá, takže je to vlastně na těch vrstvách jako vidět. Jo, kdybych nešel do tak hrubého kontrastu, tak by to vypadalo asi jako líp, ale na to naše domácí hraní já se ženou versus její rodiče
za mě dobrý a jsem velice spokojený s kvalitou. A dneska jsem si mimochodem poprvé vyzkoušel žehlení, což přidalo k tomu tisku jářku 30 minut, což jako není úplně málo. Je to jako z 2 hodin to udělalo 2,5, což je jako procentuálně relativně hodně, ale jak říkám, za mě velká spokojenost k tomu tisku. No, takže jo. A ještě jsem dneska vytiskl jednu věc, teda to je zase k jiné hře, že to, co jsme si ukazovali teď, tak bylo ke Katanu. Tohle je ke hře Karak, to je dokonce tuším i české, ale to bych teď kecal. Ale ta hra má, kdo ji hrajete, tak víte, ale prostě je tam, cílem té hry je zabít bose, nějakýho týpka, což je taková karta, který má 5 ochránců. A v základu je to prostě milimetr vysoká kartonová placička, do který zapíchnete těch 5 týpků, plus toho jednoho bose, který je jako relativně vysoká karta. No a ono to prostě vůbec nedrží a nefunguje. Takže existuje na Bambulab Studio se dá najít model, to je toto. Já jsem to teda vytisk jako černo-oranžové, protože ten main boss jako leze z vulkánu, jo, jak jsem si říkal, že takováhle jakoby barva oranžová bude jako příslušná tomu. A tam se vlastně ty karty jako zapíchají. No a prostě to drží. Prostě to funguje. Oproti tomu, jako řeknu, když to řeknu blbě, kartonovému šitu, co je k tomu základu. Takže asi tak. Dobré. Tak tím bych asi skončil dneska tohle vysílání a jdu spát, děcka. Tak, zdárek párek.